Ще хвилечку, але вже ще їде потім. Гаро, доволав я і після затарався повірити тим твоїм гратулантом та й нашої великої родини тady. A potvrdí ti, já jsem říkal, že mu musíme zastřelit, aby on se na to vytratil, to tady nemůže, co má temperamentu a všeckého jako. Tak všechno nejlepší, buďme ještě dlouho kamarádi, buďte si doma ještě odemřeli. Děkuji, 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 děkuji